Bylo to tak. Byl les a byl starý. Starší, než si vůbec dovedeme představit. A tím, že byl starý, obývali ho staří tvorové. Bytosti tak staré, že si na ně dnešní člověk už ani nevzpomene. Bytosti, které jsou prý pouze výplody naší fantazie. Tak se to říká. Bytosti, které žijí v podkroví starých chalup, ve skalách, na březích potůčků a řek, na ulicích měst. Zkrátka všude. Říká se jim různě. Divotvorové, říkají někteří. Duchové, říkají jiní. Strašidla, to říkají děti. Strašidla říkávali i rodiče. A strašidla říkají strašidla. Thank you.